Tak teďka jsme... A ten začátek byl ale dobrý. No. Tak, to tak výborně, tak ještě jednou teďka jenom, jsem přerušil ženské. Jsme ve Strážnici, na folklorní Strážnici 2017, na Dětském dvoře, kde bylo možné potkat zajímavé ženské, které ukazovaly různé věci, které umí, a mně se to hrozně líbilo, a tři účastnice teďka jsem zavolal před kameru, takže oni se představí a řeknou, co vlastně ukazovali. Bylo tady spoustu dětí, spoustu rodičů a skutečně jsem viděl, že to byl veliký zájem. Tak začnu zprava. Dášo, představ se. Takže já pocházím z regionu Podluží, z Břeclavi. Máme tam výtvarnou folklorní akademii, už několik let učíme zájemce o ornament. A u nás je nejvíc typická malůvka na mašle. Ukáž, ano, výborně. Toto jsou hodně staré mašle, krásný starý vzorek, ještě jsou nádherné, zachovalé. A my učíme zájemce, jak si namalovat mašle, jak si namalovat modrotisk, děláme různé techniky. Ano. A děláme to rádi. A toho, protože tebe, přiznám se, jedinou znám z téhle trojice, ty toho děláš spoustu, ale ty máš nějaké stránky, řekni. Kde jo, kdo, nejvíc zájemci mě můžou najít na Facebooku, tam to valíme asi nejvíc. Aha. A řekni nějakou adresu, nebo jak je to možné tohle? Dagmar Hermi Foto, pardon, Dagmar Hermi Benešová. Ano, moje ano. Stránky jsou Hermi Foto, ale na Facebooku jsou Dagmar Hermi Benešová. A ano, ano. Zrovna momentálně máme druhý ročník malovaných šatů z modrotisku, takže teď to tam můžete zhlédnout úplně ano, čerstvé. Ano, ano. A ty jsi byla nedávno v Americe. Ano. Řekni v pěti větách, co jsi tam dělala. A s kým jsi tam byla? No, já to neučím sama, já to učím s Mařenkou Švirgovou, která je naše 81letá učitelka z Lanžota a ta nás všechno naučila s láskou, aby předávala tuto tradici dál. A já mám kamarádku v Americe a vždycky jsem jí říkala, až budeš chtít, tak si mě zaplať letenku a já poletím. No a nastal čas a na Velikonoce jsme letěli učit krajany do Washington DC a do Atlanty, takže jsme to měli takové jako docela hektické, náročné. I s Mařenkou, 81 si troufla letě do Ameriky. Díval jsem se na fotky, hleděl jsem. Bylo to úžasné, Mařenka si to užila, já taky a vrátili jsme se v pořádku. Výborně, děkuju. Tak, a vy se představte? Já se jmenuji Kristýna Kubičková, jsem ze Zlína a dneska jsem tady s dětma, ale i dospělým zdobila perníčky. Ukažte, výborně. To už jsou zbytky. Ano. Všechny nazdobené byly snězeny. A prý byly dobré. Myslím si, že jsem trošku byla jiná než všechny ostatní tady stanoviště, které zachovávají lidové tradice a učili něco, co se naučili od stařenek, od tetiček, co prostě zachovává nějakým způsobem ten folklor, tu tradici daného města nebo regionu. A zdobení perníčku, to je prostě obecná věc po celé České republice. Takže nenaučila mě to žádná stařenka ani tetička, ale prostě jednoduše máma a babička, výborně. Tak jako asi všechny z nás. Aha. Bylo moc pěkné sledovat ty děti, ale i dospělé, kteří si tady k tomu sedli, je perníčky v červnu, na půl roku po Vánocích a všichni seděli a malovali a největší radost měli z toho, že si to pak můžou sněst. Takže... A čemu se jinak věnujete vy? Já se jinak věnuji, v tuto chvíli se věnují takhle ničemu. Já se tak věnuji tančení ve folklorním souboru. Výbor, takže taky máte blízko jako klidové kulturu, jsme neviděli. Ne, to jako já jsem, ano. Aha, jako já a co jsem. To je za soubor? Je to Valašský soubor Kašava ze Zlína. No tak to je velice známý soubor. A jak jste se k němu dostala? Dostala jsem se k němu tak, že oba dva mý rodiče tam tancovali, poté se podíleli na vedení, seznámili se tam, vzali se a tak dále, takže mě tam tahali od narození, tak mi nic jiného nezbylo, než tam výborně. Chodím taky. Tak jo, vidíte, tak, taková souborový důležitá dětko. Informace. Tak, a o téhle dívce vím akorát to, že studuje architekturu. Ještě ne. Ještě bude studovat architekturu, tak o sobě představte se, jak se jmenujete. Tak já se jmenuji Klára Můčková a jsem tady místní občanka ze Strážnice. Výborně. A dnes teda taky jsme dělali, nebo a ukažte byla jsem krásně. Na odlišném stanovišti než malé rečky, které malovali. Ano. A my jsme měli vlastně takovéto vystřihovánky, které různých krojů strážnických, ano. Které vlastně děti učí nějak, nebo děti přivedou a získají nějak do podvědomí vůbec, jak vypadají strážnické kroje a který je pracovní, který je pro svobodnou dívku, který pro chlapce, který pro vdanou dívku, takže takto si děti vystřihli, mohli si vybarvit a potom buď nalepit, nebo jenom si tak hráli s panenkama a s panáčkama. Zájem byl velký, jsem viděl. Zájem byl velký, to mě až překvapilo. Uh-huh. A
myslím si, že měli radost. Já jsem taky měla radost, ano, že mají radost, ano, takže jsme všichni byli veselí. Jasný. Jo, a řekněte mě, vy jste mi to předtím říkala, jak vlastně jste to udělala? Vy jste použila Photoshop a ano, další. Já jsem použila dnešní technologie a počítačové programy, jako je Photoshop a Illustrator, kdy jsem si některé třeba tady toho chlapce, tak jsem si postavila opravdu jako ke zdi a stojí mě modelem a já si tě vyfotím a potom to pěkně ořežu a nějak nakombinuju v těch programech. A ty ostatní, to jsem vycházela z loňských fotografií, jako z festivalu místního, výborně, z průvodu, kde třeba právě holky měly tady ty kroje pěkně naškrobené. Tak, No a jak je to s tou architekturou teda? A s architekturou je to tak, že vlastně ve čtvrtek mám zápis, tak ve čtvrtek bych měla být teda oficiálním studentem architektury. Výborně. Protože teď mám vlastně po maturitě, kdy jsem studovala bytový design interiérový. Takže to tak. A co vás nejvíc láká? Jaký druh architektur? Nebo co byste chtěla pak třeba projektovat? Urbanismus. Takže města jakoby celé třeba. To asi nejvíc, potom třeba interiéry. Ano, to i ze strážniců, ne? By to chtělo něco udělat? Chtělo by. Přijde mě taková trošku chtělo pořád ještě socialistická. Jestli to nevím, jestli... Já se na tom pracuje pomalu, ale ještě, prosím tě teda tu trasu průvodu zastřešit. A ještě mi řekněte, musím se zeptat, Můčková, máte něco společného? Můčku je různě, že Můčku paní Můčková a tak dále. Jste nějaký příbuzní, nebo... S kterou konkrétně myslíte? Nebo, paní Můčková, Magda Můčková, je tady její dcera, ne, hrála na cymbál, viděl jsem, drželi jste se kolem krku. Ale jsme vzdálené, naši tatínkové tady s Aničkou, tak jsou bratranci, takže my jsme vlastně až takové sestřenky přes koleno. Tak výborně. Jsme vzdálené, ale v podstatě, kdo je Můčka, tak jako je nějaký ano. příbuzný. A tady se hodně rozlišuje teda kroužek a čárka. Já jsem s čárkou, ale nakonec se ukázalo, že nejspíš matrikářky udělali chybu a tak různě už se to začalo kroužkovat, čárkovat, takže v podstatě rodina jsme tady jako víceméně. Výborně, děkuji za vysvětlení. Tak jo, tak všem vám děkuji. Bylo to super, že ráno jsme, že jo, viděl jsem paní Pálenskou, která to organizovala, že byla taková nervózní, bála se, přijde někdo, nepřijde nikdo. Nakonec přišlo spoustu lidí a bylo to skvělé. Střelí se každý na nějaký. Jo, báli jsme se slunka, ne? Nakonec jste tak různě postunovali, ne? Stoly a židličky. Každoročně to bývá velice jako oblíbená akce pro ty děti. Určitě, určitě. Pamatuju, když já jsem byla maličká, tak jsem na to chodívala s rodičem. Ano, ano, ano. Mohl bych to ukončit tím. Dětský dvůr příští rok. Přesně, určitě tak, zase přijďte, ať tady bude jakýkoliv program, vždycky je to tady skvělé. Výborně, děkuju moc, hodně štěstí. Děkuju vám, díky.